Další hrou bude hra zase trošku na sklidnění, na zpevnění, protože budeme zase stát na jedné noze. A jde o to, aby jsme překonávali nejenom tu potíž z toho stoje na jedné noze jako takové, ale i vlastně vertikální polu, kdy budeme sbírat jakékoliv hračky, míčky, my tady máme náboje do nerfek, cokoliv, a dávat je někam nahoru. Vy máte bar, máte nějaký vysoký stůl, my to tady nemáme, vytvořili jsme si improvizovanou věž. Takže úkolem dětí je stát na jedné noze, vezmu hračku ze země, dávám jí sem nahoru. Tak holky, pojďte za mnou, prosím. Výborně. Tak, postavíme se na jednu nohu. Tak, a jdeme pomalu pro kostičku. Výborně. Postavíme se, zkusíme se věže ani nedotknout. A položit. Výborně. A zase další. A zase vezmu. Tak, a zase třeba náboj vezmu. A zase postavím nahoru na věž. Výborně. Krásně vám to jde, holky. Dobře, pořád držíme. Pokud noha bolí, vystřídáme, hru opakujeme a vystřídáme obě nohy. Super, Maru, krásně jsi to udržela. Bez vaplac? Dobře, a super, Áďa.